Ahoj, tady je zase Tom a Čekárc, vrhneme si rukávy a vrhneme se na to, na co možná mnozí, jo, rozhodně ti, kteří jsou tady na stole, už týden čekají, oslavujeme 200 odběratelů a vy mezi ně patříte a zapojili jste se do soutěže o tenhle ten dres Jágr týmu Vaška Varadi ze sezóny 2020. Sezóna vlastně to by... Je to, Jágr tým sezóna vždycky byla o prázdninách, že? Takže tohleto by mělo být prázdniny 2020. No, já začnu zase... Teď si můžete zkontrolovat, že? Jestli tam jste nebo nejste. A já jsem si tentokrát vybral krabičku od moje kartičky 17-18, tuším, co jsou. Jo. Jo, 17-18, tuším Nečas, tam asi jo. Jo, mimochodem, kdybyste ty krabičky chtěli od toho, tak stačí napsat a pokud mám, pošlu vám je, ale musíte si zaplatit poštovní a problém je v tom, že je to krabička, už se to nedá dát do bublinkové obálky, a, takže to stojí pár kaček, jo, takže drahý je to, jo, takže počítejte minimálně stovku tu poštovní, ale dobrý třeba s něčím zkombinovat, když se zapojíte do group breaku, napište mi, že byste chtěli i tu krabičku a tam už ten rozdíl tak velký není, jestli zaplatíte nějaký 70 korun za poštovní nebo stovku za poštovní. No a já to začnu dělat zase tak, jak to mám rád, analogově, takže vás zmuchlám do kuličky a dám tam. Co nás čeká v příštích dnech, jaká videa, tak především trošičku upgradeujeme to gradování karet a tentokrát jsem se nevrhnul na české karty, ale víceméně na nálepky. Už tady vám můžu ukázat, co všechno mám připraveno, ale o tom uděláme video, takže je toho hodně, mám jich asi 70 nebo 75, já teď přesně nevím, ale tohle to všechno budu posílat na gradovačku. Co tam je a jakým způsobem se to bude dělat, to vám vysvětlím v dalším videu. Teď ale onem k tomu videu, který nás zajímá teď. Za půl roku 200 odběratelů, já jsem s tím maximálně spokojený, abych pravdu řekl, tak ze začátku jsem si vůbec nemyslel, že by to takhle mohlo vypadat a jsem mile překvapený a moc vám za to děkuju. No a když zůstanete s kanálem Checkcard, tak přijdou další soutěže, možná další překvapení. Víte co, teď jsem třeba rozdělával basketbalový box, je to vlastně, včera jsem ho uploadnul, Panini Contenders Blaster Box za 2007 balíčků podělaných nějakých. Stálo to rané, celé v tom můžete najít podpisovku Luky Dončiče za 60 000 korun, takže máte šanci na nějaké zhodnocení. Na to mi napsal jeden z těch, kteří možná tady taky soutěží, že když rozdělávám ty basketbalový, jestli bych nechtěl rozdělat i nějakou třeba NHL, nějaký NHL box. A já nechci. Já se věnuju tomu, té investici do těch kartiček. Především, a tomu se chci především věnovat. Investici do kartiček. A já nevím, jaký box NHL si koupit, abych měl šanci na nějakou, jakoukoliv investici dobrou. Protože prostě, když si koupíte box NHL, tak jenom utopíte peníze v tom. To je celý. Nemáte šanci, minimální šanci na nějaký výdělek nebo na nějaký zhodnocení. Já prostě tomu NHL nevěřím. Je fakt, že i ti hráči NHL teďka šli trošku nahoru. Ty kartičky, cenově hlavně nováčci za poslední třeba 3-4 roky, jako třeba Jack Hughes a Elias Pettersson a podobně, tak tahle ta jména trošičku teďka nahoru šla. Ale trošičku, to se prostě třeba s fotbalem nedá vůbec srovnat, protože fotbal se fakt prodává pod tlakem. A je to najednou, je to pomalu už dohání i baseball, protože jsou tam hrozně zajímaví hráči. A uvědomte si, že fotbal je nejpopulárnější hra na světě. Nejpopulárnější sport na světě. Nic na tom nezmění to, že amici ho zas až tak moc nemusí, že jo. Ale všude jinde na světě je to nejpopulárnější sport.
Takže to si uvědomili i amíci a teďka prostě nováčkovský karty Ronaldovi, že ho stojí v pekelný ranec. Já tady mám třeba nováčkovskou kartu Davida Beckhama, která takový ranec nestojí, je to aprdek, kdybyste měli tu Merlin, tuším jeho nováčkovskou, tak ta má vyšší cenu. Tahle ta ne, navíc jako není v úplně dobrým stavu, ale považte, já jsem ji dostal. Já jsem ji dostal a posílám ji do takové jedné společnosti, která teď graduje za nejmín peněz, takže neočekávám, že za ní dostanu nějaký fakt velký ranec, to v žádném případě, ale já budu dělat video o tom gradování a o těch možnostech, které dneska jsou, když PSA pozastavili ty služby, ty nejlevnější, tak kam se poohlídnout dál. Tak tady vás mám. Moment, ale já jsem zapomněl ještě na jednoho mistra Venkrpce, který na poslední chvíli tam přistál ještě, tak ten by mi to asi, tak toho jsem si vytiskl zvlášť, ten by mi to asi vyčetl nějakým způsobem, takže bacha, toho jsem, tady ten list jeden s těmi jmény jsem si vytiskl včera a dneska jsem si ještě dotiskl tady to jedno jméno, takže by bylo asi nečestné a nesportovní ho tam nedat. A tady to taky zkrátím, jako všechny ostatní byly taky zkrácený, takže ho tam taky smuchlám a hodím. A jo, jinak jste za úkol měli napsat, jakou jste koupili nejdražší kartu a to jsem čuměl teda. Někdo tam napsal, tuším, Frank Cius, že kolem 26 tisíc za jednu kartu, to kdybyste nevěděli, kdo tolik utrácí za ty karty, tak i u nás v České republice jsou tací, kteří dají za kartičku 20-30 tisíc korun. Nevím, jestli dal někdo víc, třeba u nás v České republice, třeba 100 tisíc korun za kartičku nebo za něco takového, za známku určitě taky. Vím, že třeba telefonní karty se prodávaly za 300 tisíc korun, český telefonní karty u nás. A ten český trh je prostě takovej celý podivnej. A přitom třeba v zahraničí by potom neštěkl ani pes, ale je to takový to naše český a to máte stejný jako s těma kartičkama. Čechmánek, kdo by koupil v zahraničí Čechmánka za, já nevím, 2000 korun, nějakou řadovku z APS, že? To, nebo znak, znak nějaký, že? Z APS, to by musel být fakt blázen. Jo? No, ale tak já vás teď jednoho vylosuju. Nějak se do toho dostanu, tak nechám to přikrytý a zašmátrám tam, takhle to dám, abyste to viděli, jo, tak si v tom ještě tak pohraju trošku a jednoho z vás z kraje vytáhnu. A ten někdo už je tady, no tak se podíváme, kdo to bude, kdo to bude, tady to nic není, já jsem to zase tisknul na šmíráky, takže z druhé strany je to občas potisknutý nějakýma starýma fakturama nebo čím a z roku 2002. No a tady není nic a tady je Lukáš Strouha. A to je dobrý, protože Lukáš Strouha mi psal, gratuluju Lukáši. Lukáš mi psal na Facebooku, že by ho zajímaly třeba ty nálepky, které jsem tuhle rozdělával, kde byl Ruky Haaland, takže by ho zajímalo, že když bych někde nějaký zase objednával, že mu mám vzít taky. Tak místo nálepek a možná třeba s nálepkama dostane ještě dres Jager tým. Tady ten dres Vaška Varadi, který má na sobě moje dcera. Takže blahopřeju. No a vy buďte s kanálem Czech Cards a já se znovu pokusím přinést nějaké zajímavé věci, které se týkají hlavně investování do karet, ale taky něco o těch českých kartičkách. A když se zblázním nějakým způsobem, ale to bych fakt musel být zblázen, abych koupil nějaký karty NHL, ale mně se docela líbí Topps Chrome, a ta série, tak možná třeba do toho bych časem šel, ale nevím, jestli něco víc, každopádně nebudu kupovat The Cup za 20 tisíc korun, kde je 6 kartiček, to fakt jako nevím, to prostě nejde. Tak se mějte hezky.
buďte se mnou, nebo a víte co, hlavně buďte zdraví, to je důležitý.